Rakoviště, kde to odstavíš? Kolik je dohromady těch checkpointů? 10 a 12. Jo, teď jsme u 8. asi. Ale to 140 km. 23. To nejde, jak to tak? No. To je už plný, jo? Aha. Ty máš plnej? To je úplně off. Pičo, plamen! Je tam plamen? Pičo, plamen jako koko! Vytej! Vystupuj! Je ten hasičák tam? Ty seš čůrák! Hasičák! Ježišmarja, pane bože! Ten můj bato! Asi tam mám hasiče, ne? Já to mám telefon. Tomášku, vytáhni mi batoh. Nemůže to bouchnout nebo tak něco? Tome, vytáhni mi batoh, prosím, věci vyházej ven. Ty vole, to tak má hořet? Asi jo. Tomáši, vypadni. Máme to, mám tam, má tam batoh. Vzadu, vyházej to! No. Já zavám hasiče, jo? Máte hasičák, prosím? Když jsem si... Ježiši, ať vypadne z toho auta, ne? Nechal jsem tam asi lové, ale mrděl, už jsem jen. Podívejte si, tato. Ale to nemůžem. Jelej, jelej. Thank you.
Ježiši... Co? Volali jste to Wendy? Wendy nám zrovna moc nepomůže. Ale jako ne, nevolali. Nevolali jsme to nikomu. To jako na jednou kuchu nebo co? Na jednou. Vidím, se kouří a jenom. Vidím, mám vás mnoho mít deplomen. Pane Bože, já mu lisknu. Tomáš. Pojď sem! Tomášu! Dobrý? Nedělám. A volá někdo ty hasiče, nebo je mám zavolat teda? Hej, no, já jdu volat, čau. Zavoláš je, prosím? Jo, tak číslo. Na hasiče? 150, 150. No? Ježi, ani nevím, kde jsme. Nevíte, kde jsme teďka přesně úplně? Před... Před čím? Ale jako prostě najednou zničil nic, to prostě začalo kouřit a... A teď jako tam přikládá, nebo co? Ale tím se díval předtím pod auto, ne? Za jízdy. Tomášku! Hej! To je jsem dobrý, jo. Tomášu, běž prý. Tomášu, vymrdej se na to. Hej,
pojď od toho pryč, už prosím tě. Tomu to taky asi bouchne. Teď to bouchne za každý. To nebouchne, už to nehoří aspoň u nádrže, ale... Myslíš si tak teoreticky, že by něco mohlo přežít v zadních dveřích? Jo, v zadních dveřích jo, když přijedou začaty asi. Mám tam telefon. Kde? Ale ty tam, nechoď tam už teďka. V levých? V pravých, ale nechoď tam asi. Ten olej si dal pryč? A ten, ježišmarjo. To by mohli zachránit, ne? Jenom předek vyměním a dobrý. Jo, cože? Myslím, že to pohodě. Že vyměním jenom předek a bude to dobrý. Koupíš díly na AliExpressu? To jenom stříkneš. Jo, já si myslím, že... Jo? Tomášku, prosím, nechoď tam. Ježišmarja, co tam dělaj? To je jak na nějaké návsi to cvičení, my běžím... Dělej, ať už to teče. Takhle vypraný liťák ještě neměl teda. Je to zachráněný, je to dobrý. Ale kola beží, ty vole. Jsme dobře přezuli. Thank you.
Je to trošku to, mám ho propečený. Ještě se musí zachránit. Voju? Vy jste všichni z toho auta? My tři, ne, my tři jedno. Vy tři. Mají toho auta z toho. Dáš si? Já bych rád vrátil ty hasičáky, já dali nějaký peníze, třeba jeho dát. Já jsem viděl ten velký hasičák, říkám, nebude to nuřet, nebudu ho brát sebou. Dělat to v té mužičky, že tam hoří, když to je. Ale už mě to a nejmocného.